No dobře, ale to furt neřeší, kde je ta mechanická ruka. Jo. Tak to asi s dovolením rožnu na to teda. A heleme se, a možná tady. Asi bude tady. Jop. Sorry, Afonso. This hand has modeled its last glove. Tak to bylo teda moudro. Propracovaná kopie lidské ruky. Uprchně, já myslím, že můžu v klidu vypochodovat. Aha. Tak musím uprchnout. I'll give you anything. Stop your blubbering. Můžu mu nějak pomoct, nebo mám prostě jenom zdrhnout? Jo, počká, jsem nevzal tu, nevzal ty jeho prachy, co měl na sobě tady ten strážný, nebo kdo to byl. Už se to počítá. Ups. Nepočítá. Dobře. Mám mu pomáhat? Aha. I need to sleep. Tak spí a neotravuj. No, já jsem si myslel, že to bude. Je tam něco jako nebuď odhalen. Jo, je. No dobře. Tak já to načtu. Kde je? Je tedy bez zesrany, kde je. OK. Zmizel mi strážný. I'll be glad when this is all over. Slyším ho mluvit, ale nevidím ho, to je super. Možná je nade mnou. A myslím si, něco u sebe nemá. It's getting late. Tough times. Alfonsův soupis. Samotný Alfonso. Ale tam je mák. Jo, skoroš veškerá kořist. A ten jsem zapomněl předtím. Já jdu za ním a ho jdu najít. Obraz nemůžu vyříznout.
Tak kde seš, ksichte? Ona si chodí dole. Tady už tu jsem, nezapomněl jsem na něco? Nezdá se. No, tak v tom případě... Tu zdá se máme bug, protože... On někde chodí, ale já ho nevidím. Možná chodí venku. To je jediný, co mě tak napadá, že chodí venku. Takže já to tady naposledy čeknu. Jako co s tou vázou? Stejně nemám ten šíp, kterým bych to rozstřelil, tak je to jedno. Wish there was a sloop stall nearby. Ten už tu taky není. Fuck you. Nech to dát dokončeno. Jej. 92%. Oh, dvě věci jsem nenašel. No což. A to ustojím. You bloody venka. Už nebudeme mlčet, tak jo, mám jít zpátky zatím. Je. Takže mu vrátíme mechanickou ruku a... Aha, já mám jít sem, no tak v tom případě jdu nejprve sem teda. Doprava, že? Jo, tam něco blíká. Dopis. Přestaň se mi vyhýbat, Molly. Půjčil jsem ti před měsícem a čas navracení peněz už dávno vypršel. Počkám na tebe na obvyklém místě. Modířov... Aha, nenutně, abych si tě musel najít. To je dost možná... On. Můžu vylézt? Myslíš si tak blbý, že si mě teď nevšimnou? Jsou. Aha. Tak ještě moment. Damn it. Ups. Ale no tak Jirko. Ale. Zdravím. Je někdo doma? Nábytkářství říkáte. By to nebyla nějaká past. Oh. Zajímavý obraz teda. Hodně zajímavý obraz. Jsi, co to má sakra? Neukojitelný chtíč. Na zadní straně plátna je pečlivými tahy napsán vzkaz. I živé vzpomínky obrátí červy v prach. Mám v mozku červa. Myslím, že to jsi ty. A jako co tady sakra dělal? To jsi tady ukájel nebo co? V tajné místnosti? Divný. V tomto městě žijí hodně divní lidé. Hodně divní.
hodně divný. Až moc divný. Na můj vkus. There's a lot of panicking people in Greystone Plaza. I'm guessing it's too late to get anything from Jacob. But I am close to Eastwick's house, the Baron's architect. If anyone knows a back door into the keep, it will be the man who built it. A jo, no. Ten by to asi měl vědět. To je dobrý postřeh. Jo, Gareth skočil bez problému. Co se děje? Můžete mi vysvětlit, kdo tady co pozoroval? Nechci domýšlet. Oh. No. For Basso's sake, I hope the keep is built as strong as they say. Podržet E. Budu zase zvedat rám, prosím. Ano, budu. Buu! Já nevím, co s tím měli, jakož. Eastwick City House. No one ever called his work subtle. To teda. Seems I'm not the only one making a house call tonight. What's happened? Hádám, že musím skočit dolů, což. Já, pejsek. Sakra, jsem prodal zrovna ty dusivý šípy. Prčic. Maybe I'll sleep tonight. Zákon schválnosti. Musím kolem něho rychle projít. Bez toho klidní. Jo. Jo, výborně, jenom vrčí. Pes, který vrčí, nespůsobí alarm. Není tady někde na lano? Ah, už to vidím. What? Jak si mě ti kluci všimli, sakra? Oni tam vám prochází taky? To asi musím pohnout zadnici v tom případě. Co by mohlo být tady? Ah, něco tu je.
Vypadá to jako jídlo. Možná mak? Jo. Myslíte si, že to je past? Nebo je to jenom prostě... Co to bylo? Co se stane, když tím otočím? Aha. No ale jsem trošku v pasti, ne? Ale... Protože jako, jak se odsud můžu dostat? Krom toho očividného způsobu, což jsou dveře. No nedá se nic dělat asi. No dobře, já to načtu. Kdybych teda mohl. Už. Tam byla první zásadní chyba, jsem skočil dovnitř. Jestli jsem si to uložil uvnitř, tak se načtu. No jo, dobrý. On přece jenom tam je jenom... Ta pára. No to je jedno. A tam prostě nebudu skákat, je tam jenom jídlo a mák, tak proč si to stěžovat, půjdu jinudy. Půjdu rovnou do toho sídla dovnitř. Hádám, že kdybych vypnul ten plyn, tak nějakým způsobem bych mohl jít někudy jinudy, ale to já nebudu nějak řešit. Ale dobrý den. Ale tady je žebřík. Servant of the Lion, by order of the Baron himself, Elias Northcrest, you are to present yourself to his watch. Huh. No sense waiting out here with the gate crashers. Getting Master into the Eastwick, study needs a lighter touch. It'll go easier on you if you come willingly. Master Eastwick, release this door! No. Is he playing at Rat Sally Jack in there or what? Pointless. If we don't get a shieldsman to smash this door in, it's him. To je jediné, co na to můžu říct. I'm freezing. To je tvůj problém. It's getting late. Tak. To bude lepší. Servant of the Lion, by order of the Baron himself, Elias Northcrest, you are to present yourself to his watch. No sense waiting out here with the gate crashers. Getting Master into the Eastwick, study needs a lighter touch. It'll go easier on you if you come willingly.
you're saying there's a hidden entrance in here somewhere? I said I've often seen the Master enter here, but found it empty when I check upon him. You haven't ever nosed about for it? No, of course not. It wouldn't be my place. Ugh. Come on, Mother Mulberry. You're talking noble, but you aren't noble. When you're quite finished, I have packing up to do. All right. Back to it. I'll check the room myself. Hidden entrance. Just what I'm looking for. Your Master Eastwick is definitely hiding something. Locked in his room like that and not coming out. I don't know what he's thinking, refusing the watch at a time like this. If the rumors are true... Eh? What was that? Give it a look. Ho? Jo, tam je klec. To jsem si vůbec nevšiml. Ale prostě nebudu to hrát na neodhalení, tyjo. Nedělal jsem to celou dobu a teď najednou... It wasn't anything after all, I guess. To mi asi neprojde. Nebo projde.